Dámy a pánové, závisláci, odplata byla sladká a hlavně drtivá. Naši nepřátelé zjistili, že nasírat Macmillana a Trimase se prostě nevyplácí. Nicméně my jsme jim sice srovnali jejich základnu se zemí. Problém je, že oni se snaží momentálně na Gamě udělat to samý, což znamená, že my musíme hnout zadkem a jít zachránit Jeffa. Jeff Brown nám brání naši Gamu, jenomže má omezený lidský zdroje a my potřebujeme tam rychle vlítnout a rychle zachránit ty vole, co se dá, takže doufám, že ještě nepadla do nepřátelských rukou a my budeme mít dostatek času na to, aby jsme ji zachránili, takže je čas vyrazit. Tady základna Gama. Potřebujeme pomoc, kde sakra všichni vězíte. O moc díl se už neudržíme. Samo, tady je Alfa. Macmillan je na cestě s posádkou Delty. To nám moc nepomůže. Potřebujeme spoustu lidí. Rusové jsou všude. Víc lidí nemám. Útočí i na nás. No, dobře. Útočí i na Alfu. Problém je, hej, jako proč on říká, že tady má málo lidí? Kámo, podívej se, máš tady, je tady Jeff, je tady, co tady dělá? Okej, to jsem nevěděl, že tady máme, jak ona se jmenuje, prdele, láska, Macmillana, ty vole, Johna, Fergusonova, tak. Máme tady Fergusonovo a máme tady jeden, dva vojáky, čtyři mechaniky, jednoho vojáka teda trochu poničenýho. Okej, okay, musíme, náš první úkol bude vzít rychle Fergusonovou do dílny a zachránit toho Vojcla. Takže jdeme na to. Takže, šup, pauza. Připravená. Naklikneme Fergusonovou. Hele, ta je hnedka ty vole u laboratoře. A ten voják je kde? Ten skoro mrtvej. Nebo on je tady, ty vole, no, tak to nevím, jestli stihnu. Ale ano. budu se snažit. Jistě. Takže, šup. Jedu. Už je tam, dobře, ven už, a jdu. Běžím. Už jdu. Dělej! Fergusonová, hni to v prdelí! Jo, toho zachráníme. To by neměl být problém. Tak, jednoho vojáka si hodím ano, sem, dobře, druhýho pane. Sem a potřebuju ano, Browna, ale já ano, chápu, pane. Že ty nejsi ano, původně pane. Dělník, ano, ale pane. Já prostě dělníka, ty vole, kámo, ty máš nejlepší dělnickou, ty vole, největší pane. Dělnický skill. Dobře, okamžitě ty musíš rychle sem. Tady to musíš vo... Okej, tohle ano, už nebo stihli jsme to. Kde je kapitán? To by mě taky zajímalo. Je naše jediná stihli? Naděje. Hlavně ať si ten parchant pospíší. Tady už jdu. Ano. Kdo tady? Co? A kdo to ano. Přišel? Okej, okay, dobře. Potřebujeme udělat nějaký základní výzkum. Nevidím, že by se měli... Jo, máme elektrárnu. Tak uděláme i výzkum na děla. A dáme si výzkum sem. Ano? Potřebujeme jednoho dobrýho mechanika, připraven. Který je nejlepší. Připraven. Okej, okay, nejlepší je tenhle ten. Ano, pane. Připraven. Takže ten půjde rovnou sem a vleze do těch aut a budou prostě bránit. Připraven. Jo, a vy dva už jste jsem jako v pohodě, cestě. Takže zpátky. Šup, dělej. Potřebuju napojit ty auta. Potřebuju prostě nějaký auta na to, aby to tady bránili. Připraven. Ten to tady má už hotový. A rovnou tady postavíme... Ne tohle. Rovnou tady postavíme tohle. Brzy to bude hotovo. Šup, jedu. A opičáci, nosíme zásilky, okamžitě. Tak, ukamže už nám běží posily další. Přejímám velení. Tady jsou tyhle ty dvě doufám, sračky, že není ty vole, čemu to tam je? Lepší pozdě než nikdy. Aspoň doufám. Johne, bála jsem se, že tě zabijou. Jsem v pořádku. Všechno dobře dopadne. Ano, všechno dobře dopadne. Ano. Hlavně, my potřebujeme věce, šup, dovnitř. Ano. Ty mé, Denisy, okamžitě, ty vole. Dobře, pane. Dovnitř ano, pane. A makat. Ty zalezou sem. Máme tady nějaký přístavky. Připraven. Ano, chybí přístavky, každopádně ty vole, okej, okay, potřebuji tebe, rozeber tady tu ano, blbost, pane. Vůbec nechápu, k čemu to tam máte. Paráda, můžeme ještě z někoho udělat, já ty vole, Macmillan není dobrý dělník, já potřebuji nějakýho dobrýho dělníka. Na sluníčku by to ano. Bylo lepší.
Ano, pane. Tady teď nemáme žádného dalšího dělníka, který by ty vole udělal práci. Pane? Ty vole Frank, jo, zrovna. Připraven. Zrovna Frank. Připraven. Ale tady máme druhého dělníka. Žádný problém, čup. Pane. Když myslíte, tak, čup, pane? Dovnitř, jedu. Ano. A potřebujeme vyzkoumat děla. Koukejte máknout. Když už je tady ten druhý dělník. Když myslíte, pane? Tak to tady koukej když rozebrat. Myslíte, tohle já tady vůbec nepotřebuju. Ano. Připraven. Tohle ano, odnes. Tak, opičáci stavěj. Připraven. Dele, nechovej! Žádný problém, pane. Hej, to by se měli ubránit v pohodě. Když myslíte, pane? Ano, pane. Připraven. Potřebujeme nějaký mechaniky, aby nám to tady opravili. Ano, pane. Hej, ten strom nám tam hrozně zavazí. Hej, kámo, ty nikam ještě nejezdí. Hotovo, pane. A nebo jo, ať si klidně jdou. Ano? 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 Čup, dělej ty vole, to trvá, než to rozebere. Jsem na cestě, pane. Potřebujeme sem dát už tohle. Stavíme. Opičáci jedou. Dělovej už je taky už je taky skoro hotovej. Už to vyzkoumali, jo. Připraven. Takže. Dělovej přístavek. Brzy to bude hotovo. Ten tam rozhodně není. Hej, ano? Co takhle zahrát si pokre. Dobře, a vy koukejte makat. Ano. Možná, abych ušetřil zásilky. Dobře, pane. Možná ještě rychle mohl opravit tohle. Tak. Pane, ano, pane. Vojáci sem bránit. A já tady potřebuju postavit rotační kulomet. No, už se tam staví. Do čeho se pustíme teď? Připraven. Mechanika šoupnem dovnitř. Kde je ten mechanik, co měl jít sem? Čekám na další rozkazy, pane. Hned se do toho dá. Ano? Jste, už jdu na to. Tak, vojáky jsem tam nasázel. Jo, připraven. Je tam ten mechanik. Já už ho vidím. Já jsem byl jenom chvilku úplně slepej. Budovy hotovy. To bylo lepší. Když myslíte, pane? Tak, doděláme výzkum. Tak, ano, tohle máme hotový. Problém, pane. Připraven. Tohle podle mě taky nakonec rozeberu. Pane. Šup, opičáku, počkej, to vůbec nestav. Připraven. Jsem na cestě, rozebrat. Pane. Ano. A ty bys měl postavit ještě další nebojovej. Počkej, co je tohle? To je radarovej, takže my potřebujeme ještě brzy nebojovej. Připraven. Tady máme dalšího vojcla, ano, toho pane, musíme dát ano, sem. Pane. Aby vůbec fungovalo. Čup, zásilky, jedu. Ano. Ano. Tak, nasedni ano, do toho pane. Auta. Hotovo, nasedni do toho pane. Auta. A jít s tím autem dopryč. To je přesně ono. Připraven. Provedu přesun, pane. Ale využijeme aspoň toho rotačáku, když už ho tady máme. Tak, a teď už nepotřebujeme. Teď už tady máme skvělou obranou linii. Ale bude potřeba připraven. Rozhodně určitě elektrárny ještě. Co tady teď, to blbosti rozeberu, to je tady úplně zbytečně. Tak, já si myslím, ano? Že teď už jsme naprosto ready. Tak, tyhle dva teď nepotřebujem, takže ty půjdou kurňa. Připraven, pane. Ne. Připraven. Okay, opravovat, já potřebuji, abyste opravovali, hoši. Žádný problém, pane. A tenhle ten postaví jednu budovu sem. Už stavíme. A jednu za ní, a tam bude radar. Připraven, hotovo, zatím pane. Zatím to mám vymyšlený do detailu, lidi. Zatím není absolutně nic, co bych neměl vymyšlet. Tak, opičáci půjdou zase pro zásilky. Oj,
Přemýšlím, tak tady budou chodit jenom pěší jednotky, tam si myslím, že nepotřebujeme momentálně žádnou obranu. Ano, pane, obranu. Pane. A tenhle ten tank rozeberu, abych získal nějaký zásilky navíc. Připravená. Tady se pořád zkoumá. Mé vědecké dovednosti se zvýšily. Zatím žádný další, tady máme ještě solární elektrárny. To je zatím úplně na pohodu. Tady postavíme děla, kdyby náhodou přijeli tanky. Tak. Ano. Tady se staví. Kde máme Bobby? Kde mám Browna? Jo, ten staví tady zase. Ano, pane. Ano, tak, pane, mechanici pane. Nemají nic na práci, takže hezky zpátky, ano, dobře, zpátky do dílny. Třebu takových věcí stihnout udělat. Jedu. Hotovo, pane. Já nechápu, jak je možný, že měli problém. Heureka. Že měli problém s obranou. Já to tady zvládám naprosto skvěle. To je tvůj konec. Právě Rusáci mají dálkově ovládaný vozidla. A to není všechno. Na jihu jsme viděli otočná kulometná hnízda řízená počítači. Do prdele, takže ty vozidla jsou nejspíš taky řízený počítačem. Proto nemají žádnou anténu. Ještě že mají ty programy tak špatný. Řídí jako moje babička. Doufejme, že máme kliku a vy máte pravdu. Neboj, kamaráde. My budeme mít taky hodně špatný počítačový auta. Dobře, to nebude problém jenom ruských mechanizovaných jednotek. Myslím si, že na tom budeme úplně stejně blbě. Ano? Kurva. Zabili. Jsem na cestě, pane. Ne! To prkínka. Hej, další dělník mi padnul. Dobře, pane. No mně je zle. Mně je zle, krucina, proč mi vždycky musí umřít dělník, ty vole? Ano, pane. Mám tady už to dvojitý dělo, jo, mám. Signál. Pane, už jdu na to. No dobře, no, tak jsme přišli zase o jednoho dělníka. Já, hele, důležitý je, že nám že nepřicházíme o ty důležitý osoby. Na sluníčku by to bylo lepší. Ano, pane. Žádný problém, pane. Důležitý je, že ano, nepřicházíme pane. O ty důležitý osoby. Já potřebuju teda opičáky, aby to... Neopravuj to! Ano? Okay, potřebujeme někoho, kdo bude dělat dělnickou práci. Pojď, Denisy. Ty jsi úplně stavěnej na tu dělnickou práci. Každopádně, ty vole, jak je možný, že se mi sem dostali, aniž by jako tohle dělo na ně zareagovalo. To mě teda trochu jako sejří. Tak, a sem musíme dát radar. Ať vidíme, co se děje okolo. Možná jsem tam ten radar měl dát jako první. Ano, pane. No a já přemýšlím teda, že tady taky budu muset udělat něco. Jenomže já bych potřeboval spíš nějaký... Ano. Krucinál. Já bych potřeboval něco, co mi tady jako odhalí tu mapu. Hotovo, pane. Já tam možná pošlu ty tanky. Každopádně... Ano? Ano? No ale co teď potřebuji postavit? Teď se potřebuji rozhodnout. Asi to bude chtít ještě určitě nějakou elektrárnu, protože si myslím, že dvě elektrárny a dvě solární to bude prostě pořád málo. Brzy to bude hotovo. Takže tam postavíme elektrárny. A možná bychom si měli postavit nějaký vozil. Hele, já rozeberu ještě tohle auto. Kde máš? Někdy vidí zásilky a já nevím, kde je vidí. Kde vidí ty zásilky? Tak jsem úplně slepej. No jako určitě nedělal úplně zbytečně, že jo? Někde něco musel vidět. Že by to bylo tady nahoře? A nebo dělal že získal jako zkušenosti navíc, protože já tady fakt nic nevidím. Ano, pane. Tak, a my potřebujeme teďkom vyrobit. Potřebujeme vyrobit nákladní prostor.
Když já nevím, ty vole, tady kam asi jako budu jezdit pro ty zásilky. No, hele, necháme nákladní prostor nákladním prostorem. Dáme si tam dvojitý dělo. Dáme si tam střední... Počkej, já nemám pásy ještě. Počkej, to je nějaký divný. Ano? To je nějaký divný. Já nemám pásy. OK, no, tak musíme vyrobit ano? Kolový. A nebo že bych to připraven. Mohl, nebo že bych mohl laborat... Ne, to by muselo být v tom... To by muselo být v té vojenský. Ano? Dobře, no. Necháme ho zatím tady, ano, když já bych mohl postavit další elektrárnu. Těch elektráren není brzy nikdy dost. Hotovo. Hotovo, pane. Připraven. Ano, pane. Co? Jo, my nemáme matroš. Himmelherdek. Tady je matroš. Bereme opičáky, prostě musíme je vzít a použít je na... Na transport zásilek do naší základny. Ať se nám to líbí nebo ne. No a potřebujeme teďkom jako dostatek zásilek na to, aby jsme vybudovali mechanizovanou jednotku. Takže páje, tady jsou taky zásilky, ale úplně nejsem jako jistý, jestli ty vole bude košer tam líst. Připraven, ano. A dělníky zatím mrsknu dovnitř. Jo, počkej, ale já potřebuji ještě jednoho. Počkej. Já potřebuji jednoho do toho radaru, když já ty vole nevidím, co se tam děje. Sice fajn, že jsem tam postavil ten radar. Zde. Už padá. Jasný. Tak. No, podívejte se, jak to tady krásně vidíme už. Krásně se nám to tady zvýraznilo. Teď už nám nic neunikne. Ano, pane. Žádná zákeřná havěť nám sem neprojde, každopádně. Dvojité dělo, lehký kolový, nebo střední kolový. Střední kolový, ruční řízení, dálkové řízení. Jasně, že dálkové řízení. A spalovací motor, takže stojí to 70 beden a 30 barilů. Takže... No ale to já jsem nemusel, počkej, ale já jsem ty vole, přesně tohle vozidlo jsem rozebral, ne? Mám takový pocit. Není už koho zabít. Já mám takový pocit, že přesně tohle vozidlo jsem rozebral. Což je teda škoda, že jsem ho rozebral, musím si ušetřit materiál. No ale podívej se, hele, tady ty zásilky může klidně vodný, můžu klidně vodný z tyhle dva. A tyhle ty troubové jdou kam, jako, oni tam polezou. Oni tam polezou tudy? Proč tam nejdou tudy? Se mi trochu nelíbí. Jako přece jenom by bylo opravdu radši, bych byl radši, kdybyste šli tudy. Ne, oni to prostě stejně vezmou tudy. Tak, ano, pane. Máme další vozidlo. No, jenomže my potřebujeme pořád ještě hromadu zásilek. Víme, jestli tady přijdou nějaký vojáci, toho opičáka mi zabijou. Tak to bude velice nepříjemný. Ano, a já jdu stavět další vozidlo. Každopádně, jaký jsou naše cíle? Ubraň základnu. Easy. Základna ubráněna už. Teď už se sem prostě nikdo nedostane. Já bych potřeboval taky tohle opravit. Dobře, hodilo by pane. Se tohle opravit. Co dál? Je to lehce poškozený. Tak, máme další auto. Každopádně už asi nebudu dál ty vole tohodle toho. Jo, ale my budeme potřebovat jedno vozidlo pro Macmillana. Hlavně na tohle toho mechanika. On sice uveze 5 aut, ale čím víc jich bude mít, tím určitě to bude. Takže by bylo fajn tam potom dát ještě nějakýho jiného mechanika, který... Kurva! Okay, jsem úplně zapomněl, tyhle, že tam mám ty dělníky. Hotovo, pane.
Ok, potřebujeme Forsythovou, aby šla léčit. Tady je plukovník Paul, volám všechny základny. Generál Harrison je zraněný, přebírám velení. Čekejte na další rozkazy. Tady Macmillan. Jak vážné je to zranění? Teď není čas na povídání, Macmillane. Jde o životy. To mi nemusíte povídat. Máme tu pěkný průser. Jakmile to tady u nás zvládneme, pošleme vám posily. Zatím se držte, Macmillane. A my jsme v pohodě. My jsme naprosto v klídku. Akorát teda jeden dělník nám tady skápnul. Pane. Ale to je prostě nedopatřením, jako to, taková je prostě válka, nemůžou prostě všichni přežít. Spíš jde o to, že já potřebuji ty zásilky, tyhle ty zásilky vypadají úplně do míst, které jsou tyhle úplně na prd. Tak a my potřebujeme hlavně ještě jednoho mechanika, schopnýho, což bude tenhle ten mechanik. Zase útočej. Dobře no. Tak. Pozbíráme další zásilky a budeme potřebovat jedno vozidlo pro Macmillana. Zkusím se běž skovat dovnitř, kdyby náhodou byl potřeba doktor. Ano, pane. A vy zalezte, protože tady momentálně nevidím žádný zásilky, které byste mohli odnosit. Alfa volá Gamu. Odrazili jsme útok. Očekávejte posily za 10 minut. Opakuju, posily dorazí za 10 minut. Co? Za 10 minut? Až tak dlouho to bude trvat. No ale co my teď postavíme pro toho Macmillana? Chceme tam, ale možná by bylo jako dobrý tam dát jeden rotační kulomet. Ok, dáme jedno auto rotační kulomet. Což stojí jenom 50 beden, což už máme. A potřebujeme ruční řízení. Že my tam budeme muset nacpat Macmillana do toho auta. Ano, ty mechanici nejsou zevnitř. Můžete zalíst? Tyma to mám nějak zpomalený. Tak kolik je tam ještě těch zásilek? Jedna, poslední. V tom případě, hele, šup, tady máš. A ty taky. Je, tam jsou ještě zásilky, počkej, já myslím, že tam je jenom jedna. Ono je tam prostě blbě vidět. Provedu přesun, pane. Ano, pane. No a chtělo by to ještě jedno auto. Chtělo by to ještě aspoň jedno auto. Co dáme tam zase dálkový řízení a dáme tam ještě jedno dvojitý dělo. Takže pane, mě mrzí tyhle, jakože já nemůžu stavět ty pásy. Co teď? To mě trochu jako sejří. No ale prostě nemám ten přístavek, abych to mohl stavět. Což je teda jako smutný. No ale co se dá dělat? Takovej je život. Ano, tak. Ty tam už... Ježišmarja, oni tam lezou. Ano, ano, pane. Co zase? Ok, zase získal level. Vopičák. Vypadá to tak. Pořád jenom ubraň základnu. Pořád jako žádná změna. Žádný problém, pane. No, každopádně my tady máme na to dvojitý dílo ještě. Tak to uděláme. A jak to, že oni tady pásy už postavili a já je postavit nemůžu? To mě prostě, to mě udivuje. Potřebujeme zásilky ještě. Potřebujeme tady něco opravit. No hele, zásilky jsou tady, čup, sbírat. Ale vypadá to, že opravit momentálně není potřeba nic. Co teď? Připraven. Tady máme auto dotankovaný. Připraven. Tak, tady toho druhýho, teďkom napojíme na tohle vozidlo. Ano, pane. A postavíme ještě jedno. Ještě jedno dvojitý dělo tam dáme. Myslím si, že to by mohlo být... Co? Jo, my nemáme matroš. Sakra písek. Potřebujeme kolik? 10 beden? Ano. 10 beden bychom potřebovali. To je hrozný, jak je omezený ten matroš tady. Jediný, co mě ještě napadá je, že až teďko mi přijedou, tak jim zabereme nějaký auto. Ha, už jedou. Už jedou, sráči.
Tak pojďte! Nikdo se vás nebojí! Teď se tam asi zatím jenom chystaj. Vypadá to, že se tam chystaj. Tak! Do nich! Do nich! Nikdo se jich nebojí! Vypadá to, že Fergusonová se nudí, no, tak to... OK, chtěl jsem jako zajmout nějaký vozidlo, ale asi nemáme šanci. Asi nemáme šanci absolutně žádný vozidlo zajmout. Protože oni to vždycky úplně rozšvíkají, ty auta. Hele, ale přišly nám materiály, takže něco budeme mít. Každopádně, kde jsou ty posily? Potřebujeme se konečně hnout? Co teď? To je hrozný. Furt na něco musíme čekat. To trochu zrychlím teda. Hej, proč ten blbec šel zase tudy? Tyhle květiny jsou nádherné. Jako popravdě jednou mi prošli tudy, zabili mi tady dělníka a od té doby nic. Pane, jistě. Na sluníčku by to bylo lepší. Tak, postavíme si ještě jedno dvojité dělo. No a myslím si, že jsme jako připravení na jakoukoliv akci. Problémem spíš je, že my musíme prostě čekat, než přijdou ty posily, praší. No tak, bude se něco dít, pane? No, taky jako, hele, vidíš to? I vojáci se nudějí. Jak je to možný? Ano, pane. Že my máme prostě problém. Najednou padá zásilek, jak... OK, ty už tam nechoď. Tady jsou někde zásilky, hoši. Tady někde... A, už jsou tady posily. Počkat, ale tady mi někde padly zásilky a já je nevidím. Tady jsou. Tak, opičáci jdou sem pro zásilky. Vezmeme Macmillana. Naložíme ho do auta. Každopádně to ještě není Sikorský. No do prkínka. Tak jsme tady, Macmillane. Akorát včas, abychom vám zachránili krk. OK, majore, ukažte nám, jak jste dobrej. Ukažme těm parchantům, co milujou Leněna, kdo je tady pánem. To teda. Jste připraven na protiútok? Yes, jsme připraveni a jedem na to. Jste chlapík, Macmillane. Moji lidi zaútočí za jednu minutu. Snažte se držet pohromadě s námi. Samozřejmě. My jsme... Líp připravený být nemůžeme, a každopádně já udělám ale ještě jednu věc. Připraven. Já tady ještě odpojím nějaký vozidla. Žádný problém, ano. Já teda nevím, který ovládá, jo. Já bych potřeboval vozidlo, který řídí tenhle ten. A... Ano, pane. Mrsknu tam tohodle toho. To, pane. Je tam se vejdou jenom tři, ano, jo? Pane. OK, dobře. Ano, pane. V tom případě tohleto dáme, tak. Tak co je? Zdražuješ, Sikorský. To je zajímavý. Když já jsem to hrál poprvý, tak držkoval, ty vole, jak největší parchant. A teď, když jsem připravený, tak čekám, musím čekat já na něj. Teď bych ho měl já zjebat. Koordinujte svoje pohyby s našimi. Jdeme na to. Vyčistíme tuhle planetu. Oni přijedou se dvouma tankama a se dvouma vojákama, vole. Já tady mám skvadru 6 tanků. Jestli budeš mít ještě nějaký problémy, Sikorský, si to s tebou vyřídím. Všechny je pobijte, chlapci. To je ono, Macmillane. Všechny je pokos. To víš, že jo. Nikdo tady nezůstane. Všechno půjde do kytek. Je tady žádný Rusové ničit základny nebudou. Každopádně ty mechanice, co mi tady zbyly, možná bych je mohl vzít ven. A občas si ten tank nějaký opravit. Utok! Utok! Zbavme se těch švábů! Všechny je zničme! Ty vole Sikorský! Nebo desat... Kurva, mě jedno auto zdechlo. Už mi zdechlo jedno auto! Hej, ale má
Kolik oni toho vydržej? Hele, on neudělal vůbec nic? Ano, pane. Kurňa, musím se stát... Macmillan má problémy, Macmillan má problémy. No, každopádně Sikorsky, no, to jsi to teda... Bože, no to se mu to povedlo, tomu Troubovi. A já jsem čekal, ty vole, jakou akci tady nevymyslí. Nicméně, ty vole, ty auta jsou dost zničený. Ano. A my máme málo mechaniků, šup. Potřebujeme mechanika, ještě. Macmillane, neuposlechl jste rozkazu služebně staršího důstojníka, který v důsledku toho padl. Zbavují vás velení, vraťte se na Alfu, půjdete předválečný soud. Tak to vypadá, lidičky, že aby nám ten Newma neumřel a my jsme kvůli tomu nemuseli před vojenský soud, tak se musíme postarat, aby ta základna byla jednoduše napadnutelná, protože jinak tady prostě budeme donekonečna chodit před vojenský soud. Takže já jsem se rozhodl, že během těch 10 minut, kdy budeme čekat na ty posily, musíme začít dělat něco, aby to dopadlo dobře. Já teda ale pro jistotku si to radši uložím. Hele, víte co, ten perk jako bez uložení, on se vám tam stejně nikam nezobrazuje, takže je to vlastně úplně, ale úplně jedno. Takže my si tady dáme obrana gamy a jdeme na to. Jdeme zautočit, než ten Trouba s těma posilama vůbec dorazí. Protože jinak tady budeme neustále tuhle tu misi opakovat a já tady prostě nehodlám u té mise strávit celý týden, abych natočil jeden jediný díl. Každopádně, Browne, já chápu, že se nudíš, ale já tady mám důležitý úkol. A ten důležitý úkol je, že musíme zničit tuhletu věž prašivou. Koukám, že tady taky musíme zničit tuhle hromadu tanků, protože to vypadá, že oni se úplně jako nechtějí nechat tyhle porazit. Ty krásona, ale ty naše tanky dostávají hroznou vínu. No dobře, já je stáhnu, opravím je a budeme muset vyrazit znova. Připravena. Krucinál, no myslel jsem si, že to bude mnohem jednodušší, ano. Ale vypadá to ty vležitý práce, tady budeme mít spousty. Připravil jsem si dokonce už i vozidlo pro Macmillana. No jo, jenomže ty vole, oni tam mají jako obranu docela velkou, mají tam, ale ty vole, mají tam dva tanky a jednu věž? To mi neříkej, že já nebudu schopnej s těma mýma pěti tankama prorazit skrz ty linie. Tohle se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Nicméně máme jenom 10 zásilek, ale myslím si, že těch 5 tanků, který máme, a 6, který má být řízeno jako řidičem, by mělo být jako v pohodě. Krucinál. Pane? Koukejte ty auta rychle opravit, musíme zpátky rychle do akce. Já se jenom podívám, jestli náhodou není někdo, kdo by potřeboval do tanku. Zásilky dorazily, tak šup. Koukám, že většina tanku má jako toho paliva dost. Důležitý je jenom, aby je opravili, ty auta. Trochu to zrychlím, ať tady nejsme 100 let. Tak, auta budou opravený. Ano. Připraven. Já tady ty mechaniky dám kousek stranou. Dám jim, aby stály, aby se do toho nepletli. A jdeme na to. CTRL 1 a jeden. Musíme zničit minimálně tuhletu věž. Ale ty vole, on tam možná opravil ten tank. On tam ten tank možná bude znova nasně, vole. Ale dobrý, ten mechanik nevlezl dovnitř. Hej, okej, okay, krucinál. Zrovna se blíží útok.
Ty vole, já zrovna tam naběhnu, když se mají ty vole přiřítit jako útoční jednotky. Co děláš? Stáhni se, ty troubo! Co dál? Tak, vy to koukejte opravit. Tady se to mezi tím zničí. Kuka dubovýho. Okay, ty tanky naštěstí nebyly moc zničený. Hej, co se tady děje? Hej kámo, co se tady děje? Jak to tady opravuje? Necháš to bejt? Nech ten tank, ty vole, rozbitej. Připraven. Okay, já tady vezmu rychle jednoho mechanika a vezmu to auto. A auta jsou opravený, takže kurňa. Jedeme zpátky. Tady to auto odvezu. Případně ho na něco použiju. A jdem. Útok, teď musíme zničit tu věž. Za každou cenu. Ta věž musí padnout. Jo, to by mohlo být v pohodě. Tentokrát to vypadá už celkem v klidu. Věž je zničena. OK, ale tank taky. Hej, ale ty děláš si ze mě prdel? Hele, padnul jeden tank. Už zase přijíždí útoční jednotky. A jako budeme muset oželet jeden tank. A to nevadí, my jsme jim taky už jako šlohli některý. Já tady tohleto rozeberu. Hele, věž jsme zničili, ty vlastně nezničili ty vole, oni, pokud tam mají ty vole dělníka, tak jich opravěj, ty kurvičky jedny. Tak, a dáme tady dálkově řízený a musíme si nahradit to vozidlo, který nám teď zničili. Ano. Připraven. Auta se opravujou. Připraven. Tamhle nám napadaly další zásilky. Šup, opičáci. Jsou tady. Zbyly nám 4 ty tanky. To nevadí. Tyhle ten je ale nějaký prázdnej. Ano. Tady se nám vyrábí ano. Další. A posily do... Ty vole, jak to, že jich je najednou tolik? Předtím byly jenom 2 ty tanky, ne? Nebyly náhodou ty tanky předtím jenom 2? Já se jdu radši přesvědčit. Jestli je ta věž zničená. Jo, věž je zničená. Super. Tak tohle jsme už tady, by neměl být problém. Akorát včas, abychom vám zachránili krk. OK, majore. Co? Ukažte nám, jak jste dobrý. Ukažme těm parchantům, co milujou Leněna, kdo je tady pánem. Jste připraven na protiútok? Jasně. Jste chlapík, McMillane. Moji lidi zaútočí za 1 minutu. Snažte se držet pohromadě s námi. Každopádně, jak to, že najednou mají ty tanky 3? Když před chvilkou měli ty tanky jenom 2. No, nevadí, hele, jako pro mě je to výhoda, že bude větší šance, že ten debil Sikorsky přežije. Já bych měl ale ty tanky opravit. Je někdo z nich rozbitej? Ano, pane. No, každopádně bych měl minimálně bych měl doplnit palivo. Tady se nám ještě jeden tank vyrábí. Ano, tady ten taky nemá palivo. Ano. Dobře, dotankujeme ty auta. Ano, pane. Ano. Připraven. OK, McMillane. Koordinujte svoje pohyby s našimi. Jdeme na to. Vyčistíme tuhle planetu. Mně se ještě nestihlo vyrobit to auto, poslední. Nevadí, jdeme, jedem. Teď to musí vyjít, teď nebo nikdy. Všechny je pobijte, chlapci. To je ono, McMillane. Všechny je pokos. No, teď už jedu. Většina jednotek už je zničená. Teď už by to měla být easy práce. Musíme hlavně zničit tenhle ten tank, co tady blbne. Hlavně ty vole, ať se nezničí to McMillanovo auto. Hej, ale on nic nedělá. On nechává všechno na mě. Můžeš sakra taky bojovat? Hej, to je srap.
To je takovej srab. Z toho je mi až nablití, kámo. Pane, připraven. Ano, pane. No nekecej, že by ses taky zapojil? Jsem si říkal, ty vole, že by jako... No, a je to. Mise vyhrána. Už zdrhaj. Tak jo, chlapci, práce odvedena, ale ty vole, sere mě teda, kámo, že to nechal všechno na mě. Já jsem tu těžkou práci musel odbřít a on tam stál, ty vole, jak trdlo a čuměl do blba. Kamaráde Sikorsky, tohle ti nezapomenu. Není nad pořádnou bitvu, co, McMillane? Nejste špatný voják. Ty kriple jeden, hele, bez nahrávání. Easy. Tak jo, lidičky, dámy a pánové, mám takový pocit, že tuhle misi jsme konečně dokončili. Yes, museli jsme ji hrát dvakrát, ale já jsem vám vlastně chtěl ukázat, jak to vypadá, když to tady poserete. Ještě je tady jedna varianta, a to je ta, že dáte velení místo Jeffovi Brownovi vlastně Donaldsonovi a ta celou dobu držkuje a vlastně ještě než vůbec tyhle přijedou ty posily, tak vám vlastně vezme to velení a půjde s těma jednotkama do té války bez vás a pak samozřejmě ponesete vinu vy a půjdete před ten válečný soud taky, takže jo, ok, proto já jsem tu Donaldsonovou předtím jako přeskočil. Nicméně, dámy a pánové, máme další misi, kterou máme hotovou. Viděli jsme dva konce, což lidi, kteří znají mýho zaklínače, tak víte, že já hrozně rád dělám několik konců. A tenhle ten je zrovna docela zábavný, díky tomu, že skončíme před válečným soudem, jenom protože ten debil Sikorsky je prostě debil. Takže, dámy a pánové, mějte se fajn, uvidíme se u dalšího dílu a těperos, bambinos.